Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je poslanec za SPD Radek Koten, člen bezpečnostního výboru parlamentu, jestli jsem to řekl dobře. Radku, vítej a přeji dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, a tobě i všem posluchačům Svobodného vysílače. Rádia. Svobodný vysílač je něco jiného, to my nejsme. Já si to věčně pletu to názvosloví, protože pro mě je prostě rádio. Jasný. Takže v první řadě ve sněmovně se teďka dějou věci, na kterých zůstává rozum stát. O tom, že si tady ta pětikolka dělá z ústavy, se zákonů a z takových těch domluv demokratických dobrý den a trhací kalendář víme. Ale k čemu sáhli teď, tak to namíchlo 3,5 milionu důchodců, protože oni je de facto chtějí připravit o víc než 1 000 korun měsíčně. Radku, řekni mi jenom, jak se na to tváří poslanci všech partají, no tak ty koaliční celkem jasně to navrhovali, že oni to chtějí, teda ten zákon projednávat ve stavu legislativní nouzi, když podle toho zákona o legislativní nouzi tady nehrozí ani ohrožení bezpečnosti, ani ohrožení demokracie ve státě, ani žádná jiná katastrofa, která by nutila legislativní nouzi. Jak si to vůbec můžou dovolit? No, my jsme to kritizovali dnes na schůzi poslanecké sněmovny, měli jsme k tomu i tiskovou konferenci a bohužel musím konstatovat, že pětikoalice si ohýbá jednací řád poslanecké sněmovny, ohýbá i ústavu, ohýbá v podstatě cokoliv, jenom proto, aby dosáhli svého cíle. To, co se děje, že chcou naprosto v přímém přenosu okrást lidi v této republice, kteří celý život pracovali, odváděli do průběžného systému financování důchodů, to je naprostá prasárna. A my jsme to dneska říkali na tiskové konferenci. Tady je v podstatě statistika, že Ukrajinci, kteří k nám přišli z Ukrajiny a my jim tedy tady pomáháme v České republice, tak státní rozpočet stály zhruba 28,5 miliardy. A oni chtějí důchodcům sebrat 30 miliard na těch důchodech. Podle mě to jsou celkem jednoznačné počty, protože oni už nevědí, kde ty peníze na financování a prodlužování války mají vzít, tak si myslí, že opět to zaplatí naši důchodci, protože jednou v poslanecké sněmovně jedna poslankyně nejmenovaná prohlásila, že oni to vydrží, oni jsou na to zvyklí ještě z války, jo. Tak se uskromňovat. Myslím, že to byla Kovářová. Pro nás je to naprosto nepřijatelná situace. Naprosto nepřijatelná situace. A naopak, oni všechny chtějí zdanit, chtějí jim zdanit nemovitosti, prodává se jim předražené jídlo, předražené energie a navíc ještě chcou připravit o ty peníze, které by měli dostat na kompenzace a valorizovat vlastně ty peníze, o které je připravila inflace, ale inflace to je v podstatě převlečená, neschopná fialová vláda. A tímto způsobem, jakým to chtějí udělat, já ti řeknu, proč to chtějí udělat. Ono, když je vyhlášen stav legislativní nouze, tak se může omezit doba diskutování poslanců, nemůžou se načítat další body programu, pokud to udělají jako mimořádnou schůzi. A to je právě ten důvod, proč oni ji vyhlásili. Takže oni obchází naprosto jednací řád poslanecké sněmovny a chtějí to prosadit stůj co stůj, ale to se tedy s křížkem potážou. Protože my hodláme tady vytrvat do jakéhokoliv dne a v případě, že budeme možnost diskutovat, tak budeme diskutovat do prostě vítězného konce, že tedy se ta schůze přeruší nebo cokoliv. No ale teďka, jestli oni to udělají opravdu, a já jsem přesvědčený, že oni to stačí taky 101, mají 108, dneska už mají 109, protože ano, tam přeběhnul ten vzbouřený poslanec a hejtman jako toho Moravskoslezského kraje, takže mají v podstatě 109, takže oni to budou válcovat a co budete dělat, když to opravdu omezí tu diskuzi, takže by to ty obstrukce znemožnili. Mimochodem obstrukce
jsou tradičním nástrojem opozice po celá staletí parlamentní demokracie. Ano, to jsou. Zrovna tak jako si přiohnuli jaksi jednací řád v případě, že jaksi kandidovali jako koalice a pak si vytvořili jaksi proti všem pravidlům jednacího řádu, tak si vytvořili potom kluby dokonce i pro čtyři poslance Pirátské strany, to je takový pidi klub, tak ono to má samozřejmě finanční efekt, protože oni na každý ten klub podle těch počtů členů toho klubu, tak dostávají od státu peníze, takže kdyby tam tedy to použili, byly by to dva kluby, byl by to klub Pirstán a klub Spolu a samozřejmě ty peníze by dostávaly jenom tyto dva kluby, takže oni si ten jednací řád ohýbají v podstatě pořád a když náhodou, i dneska třeba při jednání schůze poslanecké sněmovny, tak v jednom případě, když se jim to hodilo, tak nechali hlasovat o námitce, ale to se hodilo pěti koalici. A pak v opačném případě, když se jim to nehodilo, protože to navrhl nějaký opoziční poslanec, tak zase říkali, že nejsou v obecné rozpravě, takže se o tom nedá hlasovat. Takže to ohýbání toho jednacího řádu je naprosto evidentní, je markantní. A my samozřejmě budeme bojovat, co to půjde a budeme se snažit, aby tento zákon neprošel, protože tato krádež prostředků, které jsou určeny pro valorizace důchodů lidí, kteří celý život pracovali a nyní díky neschopnosti vlády se dostávají do platební neschopnosti domácnosti, protože samozřejmě všechno je mnohonásobně dražší. Ta inflace, která byla vyjádřena Českým statistickým úřadem na 17,5%, tak dokonce mezi měsíci, lednem a únorem, stoupla o 6%. Vajíčka dokonce stoupla o ten nákupní koš, který si člověk kupuje ve obchodě, tak vajíčka dokonce zdražily o 85%. Takže naprosto základní potraviny. Tady se na jedné straně v rámci boje proti jakési ptačí chřipce, kde teda já jsem neviděl žádného ptáka, že by někde zahynul, tak se tady vybíjí statisícové chovy a pak se divíme, že když se vybije 30% všech chovů v České republice, že vejce samozřejmě vystřelí celkem logicky nahoru. Jo? A tohle to tady všechno způsobuje Fialova vláda a tu neschopnost a liknavost. Není schopna zregulovat ceny energií a o to se všechno odvíjí, včetně výroby v potravinářství, prostě včetně všeho. Radku, řekni mi jednu věc. Já jsem se domníval, že pokud aspoň to tvrdí, že žijeme v právním státě, tak si ani sněmovna nemůže ohýbat zákony a ústavu, jak se jí to hodí. To potom už oni nejsou v demokratickém státě, ale je to v podstatě vláda jedné koalice, je to takový diktát, je to diktatura, protože ty valorizace toho důchodu, to není benevolence této vlády a této pětikolky, ale to je daný dlouholetým zákonem. Jo, takže... Oni chtějí v podstatě ten zákon, pardon, jsem skočil do řeči, oni chtějí ten zákon přiohnout. Oni ho chtějí přiohnout tak, že v podstatě ty lidi o ty peníze připraví. Oni ale ty lidi připravují o peníze neustále. Ano. Tou obrovskou inflací, tím, že nezastropovali ceny energie na nějakou normální cenu, ale zastropovali to na nejvyšší cenu vůbec v Evropské unii. Možná dokonce i na světě. Já neznám stát, který by měl dražší energii elektrickou než my a přitom ji vyrábíme ve srovnání s tím, za kolik ji prodávají, tak ji vyrábíme za pakatel. Takže to jim dávám skutečně za vinu a i ta záležitost, co se týká motorové nafty, benzínu a dalších energetických komodit. No tak samozřejmě, když všechny předchozí vlády liberalizovaly ten trh s těma energiema a v podstatě prodali rafinerie do zahraničních rukou, prodali plynovody do zahraničních rukou, tak si tady musíme nalít čistého vína. Všechny ty vlády se na tom podílely. Ať to byla vláda Topolánková, ať to byla vláda Nečasová a tak dále a tak dále. Všechny ty pravicové vlády se tady na tom nesmírným způsobem podepsali a my teďka bohužel jenom sklízíme to ovoce, ale to zkažené ovoce, ale bohužel
ta vláda měla možnost jako 70% majoritní vlastník ČEZu, měla možnost to zastropovat na úplně jiné úrovni. Vždyť se stalo i na Slovensku, Rakousko má nižší ceny než my, Maďarsko má nižší ceny než my a oni pořád operují s tím, že v Maďarsku je obrovská inflace. No ano, jenže v Maďarsku šly úplně stejným způsobem nahoru i platy. Takže kupní síla v Maďarsku poklesla pouze o 3% body, ale u nás poklesla téměř o 20% bodů. A to je ten rozdíl. Tak oni někteří ekonomové tvrdí, za prvé tedy to potvrzuju, to, co jsi říkal o to, že máme nejdražší elektřinu na cenu elektřiny na světě, to tady řekl energetický odborník přímo do rádia Vladimír Štěpán před časem, zase ho sem budu zvát. Ale vysvětlím jednu věc. Když se novelizuje nějaký zákon, protože tohle je novela zákona, ten zákon tam je, tak se musí ta novela odůvodnit. Jakým způsobem oni odůvodňovali to, že chtějí sebrat lidem víc než 1000 měsíčně důchodcům, a prosím pěkně, to nejsou jenom starobní důchodci, to jsou všechny důchodové dávky, to znamená invalidní důchody, sirotčí, vdovské, všechny důchody, o 1000 korun, to je 12 000 za rok. Jak to odůvodňují tu novelu toho zákona? No, je to bizarní, ale oni odůvodňují rozpočtovou odpovědností. Přitom ten automat, mimochodem, ten automat vznikl, já tuším, že někdy za Topolánkovy vlády, možná za účasti Kalouska, tak ten automat těch valorizací vznikl v té době. O to je to bizarnější, že oni to teďka chtějí v podstatě zrušit, protože ten automat, kdy se tedy Český statistický úřad vykáže nějaký růst inflace, tak s nějakým zpožděním, to znamená, že ty lidi stejně přijdou ještě o peníze dřív, než se to valorizuje, protože Český statistický úřad, dejme tomu za půl roku, udělá v podstatě statistiku inflace toho nákupního koše, který tady, a nebudu říkat nákupní koš z obchoďáku, ale je to v podstatě souhrn cen, ať to jsou paliva, energie, v podstatě všechno, co člověk potřebuje, nájmy, co potřebuje k životu, tak to je takzvaný nákupní koš a na základě toho Český statistický úřad určí míru inflace a podle toho se vlastně musí valorizovat ty důchody, protože ten důchodce si nemůže v 80 nebo v 90 letech přivydělávat. Takže i ta pravicová tehdejší vláda měla víc rozumu a víc odpovědnosti, než nyní mají koaličníci Spolu a Pirstan. To je něco naprosto neuvěřitelného a oni v podstatě jenom okradou ty důchodce o jejich peníze, o které je už jednou připravili a ještě se zpožděním jim to ještě seberou. Jo. Takže ty důchodci už trpí třeba těch 6 měsíců těmi zvýšenými náklady. Ve chvíli, kdy má přijít valorizace, aby jim to alespoň trochu kompenzovala, tak v té chvíli oni jim to zrušejí. No právě. To je naprosto neuvěřitelná arogance této vlády a je na čase, aby už konečně skončila. No já se obávám, že jen tak neskončí. Ale co se týče toho, té inflace, sice ten Český statistický úřad říká 17,5%, ale to je zkreslený podle odborníků, s kterými jsem se bavil. Ve skutečnosti ta inflace atakuje 30% hranici. To znamená, že ani ta valorizace, která koresponduje se 17,5%, tak nepokrývá smysl tohoto zákona o valorizaci důchodů, tak nepokrývá ty zvýšený náklady těm důchodcům. Protože ta skutečná inflace je mnohem vyšší, než uvádí statistické úřady. To máš, Vladimíre, naprostou pravdu, protože samozřejmě sice každý má nějaké potřeby, ale v podstatě ti lidé, kteří jsou pracující, chodí do práce, mají děti, které chodí do školy a tak dále, tak v podstatě každý měsíc se jim zvyšují náklady. Pokud to je mladá rodina s dětmi, tak samozřejmě musí platit daleko víc
daleko víc na obědy dětem do školy, na kroužky a na další věci. Pokud jedou děti někam na výlet, tak samozřejmě ty peníze, které platili před rokem, tak už to zdaleka není pravda, protože dopravci museli upravit ceny. Jo? A to je jedna věc vedle druhé, na kterou se podíváš, a všude jsou promítnuty ceny energií. Proto já říkám, že je strašně důležité narovnat cenu energie u nás v České republice. Ve chvíli, kdy se to stane, tak ta inflace se nějakým způsobem zastaví, ale dokud se nevyřeší ceny energií, tak je to neřešitelná záležitost, protože ať se jedná o pohonné hmoty, které už se nyní o něco snížily. Zase lezou nahoru, ale? Zase lezou nahoru. Ale pohybují se někde mezi 35 a 40 korunama podle toho, jaká to je benzínka, kdo je vlastník a tak dále, jestli je na vesnici nebo ve městě. V Praze samozřejmě 40 korun, 50 korun, není žádná výjimka, ale dá se říct, že pokud je to nějaká menší pumpa někde v nějakém kraji, kde ti obyvatelé nejsou tak solventní, tak se dá říct, že se dá nakoupit dokonce mezi 35 a 37 korunami litr pohonné hmoty, ať je to benzín nebo nafta. Ale každopádně máš pravdu, šlo to obrovským způsobem nahoru a pohybuje se to tady v Praze, co jsem se koukal, a teďka nevím, jestli jsem se nepřeřekl, protože tady bylo 39,90 a myslím, že 42 a něco, a ještě ty prémiový, co má třeba Orlen nebo benzina bývalá, tak tam se to šplhá až k těm 48 korunám u těch prémiových benzínů a nafty. Jo, takže tam opravdu už ta cena je zase poměrně vysoká. To jsem při tom četl nedávno, že se cena za barel na té burze ropné, takže se snížila celosvětově, že se snížila, takže ty ceny neodpovídají skutečným nákladům, že jsou tady u nás přešvihnuté. Aspoň tak jsem to četl. To máš pravdu, a je to způsobeno tím, že my v podstatě rafinerie jako stát nevlastníme. Bohužel rafinerie vlastní polský Orlen, a ten si samozřejmě udělá tu cenu, jak bude to vyhovovat Polákům. Co se týká další sítě čerpacích stanic, tak to je Magyar Oil, to je Molka. Tam je samozřejmě maďarský vlastník, ten skoupil tu síť benzínek, které byly po České republice a patřily rakouské EMV, tak to v nějaké určité chvíli skoupil a má tady zhruba 300 čerpacích stanic. Zrovna tak, jako dejme tomu společnost benzina. Pak je tady spousta takových těch menších pump, ale to nemám skutečně přehled, kolik jaký řetězec vlastní těch pump, ale asi nejlacinější z těch jednotlivých řetězců čerpacích stanic, tak si myslím, že je ono. Tam bych řekl, že se dá přesně vystihnout cena pohonné hmoty výrobní plus zhruba 40-50 haléřů marže z každého litru. Takže tam bych hledal jakoby tu cenu, která by asi nejvíc odpovídala reálné skutečnosti, jinak ty ostatní ceny se odvíjejí od toho, jakým způsobem si tam stanoví ty pumpy marže. Jdeme na další téma, důchodci. Tato vláda, mimochodem, já jsem nezaregistroval od voleb v roce 2021, od podzimu 2021, jsem nezaregistroval jeden jediný počin této pětikolky, této vlády, který by šel ve prospěch českých občanů, českého státu. Vždycky to je proti ním. Jestli se pletu, tak mě oprav, ale já jsem opravdu přemýšlel před pořadem, jestli najdu jeden jediný příklad, kdyby se pomohlo lidem, a já jsem ho nenašel. To máš poměrně složitou práci, Vladimíre, protože to asi ani nenajdeš. Jo? Pokud bychom tady měli hodnotit vládu podle toho, jakým způsobem pomáháme Ukrajině, tak to jsme skutečně na špici, protože tam směřovaly veškeré investice a veškeré zákony, které se přijímaly, tak byly skutečně jaksi ve prospěch toho, aby ten konflikt dál trval, aby tedy ti lidé, kteří odejdou z Ukrajiny, tak aby tady měli vytvořeny maximálně dobré podmínky pro to, aby tady mohli žít. Ale co se týká českých občanů, tak jsem skutečně nic takového nezaregistroval.
Ještě před naším vysíláním, to si myslím, že bude taková částečná výjimka, ale před vysíláním jsme probírali jeden bod a je to tedy vládní novela zákona, azylového zákona, jo? To znamená migrace, jakým způsobem tedy se to bude řešit. Já jsem se tam pozastavil nad několika věcmi, které mě poměrně překvapily, protože tam byl nově zaveden místo jaksi české občanství, tam byl ten jaksi termín vyškrtnut a bylo tam zařazeno termínem jakoby evropské občanství. Jo? To znamená, že my se budeme nějakým způsobem harmonizovat, protože to je implementace práva EU do našeho právního řádu. Tak já jsem se na to ptal pana ministra, měl jsem k tomu vystoupení a pan ministr jako vystoupil tak jako podrážděně a já teda musím říct, že jedna věc, která se tam podařila prosadit, tak je zvýšení trestů pro převaděče. To samozřejmě kvitujeme. Jsem rád, že to tam ministerstvo vnitra zapracovalo do toho zákona, protože my jsme na to opakovaně jako opozice upozorňovali na výboru pro bezpečnost a je pravda, že to tam skutečně dali. Ale to je jedna z věcí, která je dobrá v tom zákoně. Ale jinak, co se týká implementace evropského práva, tak tam vždycky je schován ďábel v nějakém drobném detailu, kterého si nemusíš ani všimnout. Já jsem si tam všiml několika věcí, to bylo teda to evropské občanství, protože to mě překvapilo, že v České republice máme evropské občanství, jak jsem se pana ministra ptal několikrát, aby mě to vysvětlil, jak to je. On řekl, že to je jenom terminus technicus. Aby to bylo sjednoceno s Evropskou unií. Ale já v tom vidím bohužel jaksi možnost k nějakému skrytému přesunu občanů, jaksi, kteří budou jaksi už v Německu a budou teda označeni tím razítkem jako evropský občanství, no tak oni se v podstatě, i když tam přijdou ze Súdánu nebo já nevím odkud, Bůh ví odkud, z Afriky, tak oni jim dají to evropský občanství, no a pak se můžou v podstatě nepozorovaně přesouvat mezi zeměmi EU. Jo. Já v tom vidím tady to nebezpečí. No, pak v té směrnici, tam se cituje nějaká směrnice EU s tím číslem a oni tam doplňují za tu větičku citace té evropské směrnice v platném znění. Já v tom vidím zase skrytý detail, protože když si řekneš platným znění, tak oni jsou schopní v té směrnici v podstatě udělat nějaký dodatek, bude to platný znění, bude to inovace té směrnice, čísla toho a toho. No a ejhle, máme tady úplně jiný zákon, který bude automaticky reflektovat to, co si vymyslí v Bruselu. Jo. Tak to vidím jako další věc. Ale co mě tam nejvíc zarazilo, a to teda pan ministr ani neskrýval, tak hlavním účelem činnosti zaměstnavatele je usnadnění vstupu státních příslušníků třetích zemí. Jak ty bys to pochopil, Vladimíre? No samozřejmě. Dovoz levné pracovní síly z třetích zemí. Který tady nikdy pracovat nebudou. To znamená mimo EU. Ano, který tady nikdy pracovat nebudou. Takže jako já jsem tam několik takovýchhle věcí našel, ptal jsem se na to pana ministra, protože k tomu byla otevřená obecná rozprava. My samozřejmě k tomu budeme dávat nějaký pozměňovací návrhy. Dávali jsme návrh na přepracování, to neprošlo, protože pětikoalice si v podstatě prohlasuje, co bude chtít. Ale alespoň jsme upozornili na ty věci, které tam jsou potenciálně nebezpečné. Takže Co k tomu dodat, jo? Ale ono to není všechno. Co říkáš, Radku, jak se projednávalo se to už ten vládní návrh? To je vládní návrh, ale nevím, jestli se to projednávalo už ve sněmovně. A to je ten zvýšení odchodu do důchodu z 65 na 68 let. Už se to projednávalo nějakým způsobem, nebo to je jenom zatím ve formě vládního návrhu a na pořad jednání v sněmovně se to ještě nedostalo? To máš pravdu, přesně jak to říkáš, na plénu poslanecké sněmovny se to ještě nedostalo a dá se říci, že vláda se vymlouvá na to, že odborníci Národní ekonomické rady vlády jim doporučili a vytvořili jim jakési mantinely, v kterých by se měli pohybovat a jak by ten zákon měl vypadat. Samozřejmě pro SPD nějaké navyšování jako odchodu do důchodu je naprosto nepřijatelné, protože ve spoustě evropských zemí
se chodí v 62 letech do důchodu. Takže tam bych viděl spíš to řešení pro Českou republiku. Ale co se týká důchodové reformy, tak je naprosto evidentní, že jediná možnost, jakým způsobem udělat efektivní důchodovou reformu, je podpořit mladé rodiny s dětmi. To, kdyby začala vláda Petra Fialy dělat, tak samozřejmě jsme naprosto proto. A v případě, že jim vytvoří podmínky, aby se ty rodiny nebály mít dvě a více dětí, tady máme nový, a teďka bych teda to parafrázoval, jako jo, ale to se nestane samozřejmě, aby tady byly Fialovi děti, protože tohle je naprosto antisociální vláda. Takže naopak, tady za té vlády se ti mladí lidé, kteří by chtěli mít děti, tak budou velmi opatrní a díky tomu samozřejmě se dostáváme do té začarované spirály, ale stačilo by se inspirovat Maďarskem, jaké tam mají úlevy. Teďka nově maďarský premiér představil, že matky, teďka nevím, jestli do 30 nebo do 32 nebo do 35 let, nebudou platit daně. A samozřejmě, co se týká toho, jakým způsobem tam mají vlastně pobídky, aby měli více jak dvě děti, ty rodiny, tak je jasné, že tam důchodovou reformu mají vyřešenou a nějaké zvedání odchodu do důchodu v Maďarsku podle mého nehrozí, protože v případě, že tam budou mladí lidé, noví mladí lidé, budou tam mít děti, tak samozřejmě ty děti potom ten průběžný pilíř financování důchodového účtu naprosto bez problémů uhradí. Ale u nás jdeme jinou cestou, u nás ty mladé rodiny ještě sekneme za uši, protože hypotéku jim zdražíme každý měsíc minimálně o 4 tisíce, protože když se úroková sazba skončí fixace a úroková sazba se z 1,8 zvedne na 6%, no tak to je sakra pecka měsíčně. A ty mladé rodiny to právě likviduje, protože když někdo splácí dům a má ho na hypotéku, tak platí nějakým způsobem si to spočítal, ale ta vláda to dělá asi úmyslně, aby ty lidi úplně vo všechno přišli, protože na jedné straně je připraví o peníze tím, že všechno zdraží, na druhé straně, že teda zdraží hypotéku a zvedne se úroková sazba a ještě dorazí tím, že jim k té nemovitosti, kterou nemají ani zaplacenou, zvedne dvojnásobně, trojnásobně daň z nemovitosti. No tak co to je prostě za bláznivou vládu tady to? Ty by ty lidi slíkli z kůže. A já jenom dodám, tam v tom Maďarsku Viktor Orbán a jeho parlament, teda maďarský parlament, odsouhlasil ten návrh, že ty matky, které budou mít dvě a více dětí, budou doživotně osvobození od daně z příjmu. Doživotně. To znamená, že pokud tam bude mít ženská tři děti, tak nebude platit do konce svého života aktivního samozřejmě žádnou daň z příjmu. To je něco podobného. Pamatuješ si určitě na Husákovi děti. Pamatuju. Předtím byly mateřské, já to zažil, protože se mi narodila dcera první v 68. roce, tak tam byla mateřská nizonka a v podstatě kraťonka, že ty ženský potom museli zůstat doma bez peněz. No a Husák v rámci té normalizace tam udělal, za prvé zvednul v té době výrazně mateřskou a za druhý prodloužil. A podívej se, dneska naši ekonomiku a v podstatě ale i školky a školy plnějí právě Husákovi děti a jejich děti teďka. Jo? Takže to opatření má význam, to se vždycky udělá. A druhá věc, osobní zkušenost z rodiny. Já jsem se bavil, já mám 4 vnoučata, jsou dospělí a vnučka, ty je 31, tak uvažovala o druhém děcku. A teďka v neděli, když jsme byli u mý dcery, její matky, tak říkala, že do této doby si do druhý dítě rozmysleli, protože by ho neuživili. A starší vnuk, který je od druhé dcery, taky 31-letý, tak když jsem se s ním bavil, tak říkal, víš, dědo, já bych to dítě neuživil. Pro mě to je luxus, protože já platím 18 000 nájem v pražském bytě.
To je přesně ono, jak to říkáš, Vladimíre, a bohužel tato vláda pro mladé rodiny nedělá absolutně nic. Navíc ještě, aby se to nepletlo, tak samozřejmě stavební spoření, tam v podstatě končí podpora, to je další z hřebíčků do rakve ve vlastnickém bydlení. A já jsem zachytil na Seznamu tendenční článek, že Češi jsou posedlí vlastním bydlením. Ano, proč jsem. Oni vlastně můžou bydlet v bytě. No jako proč ne? Proč ne? Ale očividně to není prioritou tady té vlády a očividně jako bychom asi podle nich neměli vlastnit nic, všechno by měli vlastnit nadnárodní korporace a měli by nás tady dřít z kůže úplně neskutečným způsobem. My jsme samozřejmě proti tomu a chceme podporovat rodiny s dětmi. A vzhledem k navázané spolupráci ze stranou Fidesz, což SPD navázalo, tak my samozřejmě všechny ty návrhy detailně sledujeme a my bychom je uvedli u nás v České republice v život, protože tady to přeci není možné, aby se báli mít mladí lidé, aby se báli mít vlastní děti. Že to je pro ně luxus. Ano, je to luxus. No, to je úplně neuvěřitelný. Ano. To je úplně neuvěřitelný a já je plně chápu, protože ta Fialova vláda je skutečně dostává do neřešitelných situací. No já ti můžu jenom říct, že to první dítě, tu dceru v 68. roce, tak to bylo neplánované, ale druhá dcera se mi narodila právě po zvednutí těch benefitů pro ty mladé rodiny v 76. roce. Kdyby to nebylo, tak nevím, jestli bychom ji měli. Ale jakmile to udělali, to opatření, ty Husákovy děti, jak se rodili, no, tak se mi narodila druhá dcera. Zaplať pánbůh za to. Ale zeptám se tě jinak. Radku, myslíš si, že jakmile ten vládní návrh o zvýšení odchodu do důchodu 68 letech, mimochodem bylo by to nejvyšší odchod do důchodu z celé Evropské unie, takže to projde v té sněmovně? Nejsou tam i v té pětikolce někteří poslanci rozumní, anebo už jsou tak zglajšartovaní, že musí i přes svůj nesouhlas zvedat tu ruku jak ovce? Já se obávám, že a nechci se nikoho dotknout, jo, ale já se obávám, že ta jejich stranická disciplína v pětikoalici převýší asi v podstatě nějaký zdravý rozum a sociální cítění. A já mám pocit, že někdy se ty předsedové poslaneckých klubů, ať to je za TOPku nebo KDU ČSL a nebo za ty další strany, takže oni se v tom vyžívají. Ale oni si myslí, že to nandají opozici, že to nandají SPD, že to nandají ANU, jo, ale zejména SPD, že nám to nandají. Když máme opoziční okýnko a chceme prohlasovat prostě jeden jediný zákon, který by řešil v podstatě péči pro invalidní lidi a tak dále a dávky a co se týká toho, aby teda nebyli opravdu pod hranicí chudoby, no tak oni tam vystoupí, prostě to zamáznou a ještě se tomu arrogantně smějou. No tak jako co by si o tom myslel? Tak buď to je to partička psychopatů a sociopatů. Já opravdu, jako někdy mě zůstává rozum stát a říkám si, jestli je něco takového vůbec možný. V 21. století na jedné straně by dejchali za Ukrajinu a dodávali by tam miliony nebo co miliony, miliardy prostě, nebo za miliardy zbraně, jo, a na druhé straně nejsou schopní ani tady přidat 500 nebo 600 korun invalidnímu důchodci, no to je pro mě naprosto nepředstavitelné a to přání války, který oni mají, tak to je tak enormní a ono to z nich úplně stříká, ta nenávist v podstatě na to, že by tu válku chtěli donekonečna až, já bych řekl, bohužel pro Ukrajince, do posledního Ukrajince, jo, by to chtěli eskalovat. Tak ona, ta situace vůbec není lepšící se, řekl bych naopak. Co říkáš tomu? Já vím, že to je spíš pro Radovana Vích a já se ho budu muset se mu ozvat, abych ho sem pozval do rádia a popovídali jsme si o tom, že to je jeho gesce. Ale co říkáš tomu, že Velká Británie zaprvé ústy Borise Johnsona
zmařila mírová jednání mezi Ruskem a Ukrajinou ještě před 24. únorem 22, to znamená před tou anexí, no před tím pádem, protože oni už měli dohodnuto přes prostředníka jednání, že by se mohlo vyhnout té válce, ale potom přijel do Kyjeva Boris Johnson a v podstatě zakázal Zelenskému o míru vůbec mluvit. A druhá věc, teď jsem se dočetl, že Británie jako první stát NATO chce dodávat Ukrajině rakety s dlouhým doletem, umožňující bombardovat vnitřní území Ruské federace, včetně útoků raketových na Moskvu. Na Češ reagovala ruská strana s tím, že to znamená otevřenou válku NATO proti Ruské federaci a byly by odvety. A teďka se tě zeptám, Radku, my tady máme opravárenské fabriky, které se modernizují, otvírají a jsou tam zaměstnaní Ukrajinci a muniční fabriky, které chrlí munici pro ukrajinskou frontu. Co by to mohlo znamenat pro stát, jako je Česká republika, která je na seznamu ruských nepřátelských států po Spojených státech hned na druhém místě? Já se obávám, že vláda Petra Fialy a zrovna tak jako ty mírový jednání byly zmařený, tak samozřejmě mě z toho vyplývá jediný. Mě z toho vyplývá, a on to říkal, myslím si, že i Václav Klaus to tak nějak naznačoval, tak v podstatě se jedná o jakousi proxy válku skrz prostředníka Ukrajince a bohužel musím říct přes nebohý Ukrajince, protože ti lidé, kteří trpí tím konfliktem, tak ty jsou samozřejmě na Ukrajině a bohužel ta proxy válka toho kolektivního západu proti Ruské federaci skrz prostředníka, skrz Ukrajinu, tak já nevím, viděl jsi takovej ten metronom, jak tam jsou v řadě asi 6 kuliček a vždycky, když ta odskočí ta poslední. Ano, znám to. Tak já to vnímám přesně takhle, že se to v podstatě přešťuchuje z jedné strany na druhou a ten prostředek mezi těma kuličkama strašně trpí a ten prostředek mezi těma mlýnskýma kamenama je ta Ukrajina. A je už naprosto nepodstatný, jakým způsobem v podstatě tam k té eskalaci došlo. Ale jedno je jistý, že v případě, že by měl zájem Západ o to, aby se tam ty boje ukončily, tak těch možností tady bylo několik. A já si pořád myslím, že se tady pořád posouvá laťka, kam až ten Západ je ochoten zajít, než v podstatě z vteřiny na vteřinu kompletně zhasne. A to je jedna z věcí, které já se neskutečným způsobem bojím. Vím, já jsem k tomu komentář na internetu našel v podstatě obrázek, já to přiblížím, určitě jste viděli film Nebezpečná rychlost, tam v podstatě v tom autobusu byla nastražená bomba, ty pasažéři tam na té palubě byli jenom pasažéři a v podstatě pokud klesla rychlost toho autobusu, já teďka nevím, jestli pod 50 km za hodinu nebo pod 50 mil za hodinu, tak ten autobus by vybouchl se všema těma pasažérama. Já se v podstatě cítím úplně stejně, protože my jsme všichni v tom autobusu, jako Česká republika. Ten autobus tady někdo řídí, no tak v našem případě České republiky to řídí pravděpodobně naše ministryně války s panem premiérem, takže tam bych ty postavy tak asi viděl, mě to připadlo celkem vtipný. A pokud se řídíme takovýmhle způsobem, tak mě napadá v podstatě jediný termín. Barbarossa 2. Kteří znají jaksi historii, tak ví, co byl plán Barbarossa. A já bych řekl, že anglosasové jsou poměrně konzervativní v tom, aby měnili plány. A ty snahy tady byly v podstatě od nepaměti. A v případě, že něco fungovalo
v minulém století, v 30. letech, tak se obávám, že tady jedeme takovou jaksi paralelní linku, která víceméně odpovídá tomu, co se dělo v Německu. A bohužel ten kolektivní západ, nevím, jestli vědomě nebo nevědomě, v podstatě je možné, že spáchá asistovanou eutanázii tím, že bude dodávat právě takové zbraně a překročí Rubikon nebo překročí už asi 46. červenou linku. Ono, náš náčelník generálního štábu, tedy nejvyšší vojenský představitel, pan Řehka, opakovaně nejdříve prohlásil, že Češi se musí připravit na velkou válku. Jenom takhle to řekl. A teď nedávno, po té mnichovské konferenci, opět se jednalo v Mnichově, jak je příznačné, tak tam prohlásil, že pokud by se dostalo NATO do otevřené války s Ruskou federací, k čemuž vehementně spěje, dodávám já, tak teďka ho zase cituju, Česká republika by byla účastníkem té války od první minuty. To znamená, že oni počítají s tím, že tu válku, aspoň tak já to dedukuju, že tu válku vyprovokujou a že my od první minuty budeme válčící stranou. A já se tě zeptám, Radku, co říkáš na tu novou strategii Fialovy vlády, která chce vytvořit, já tomu říkám mobilizační zákon, ale ono to je souhrn zákonů nějakých, jak nám říkal Jan Skalický, ale oni chtějí vytvořit nějakýho radu pro, jmenovat ho bude vláda, pro obranu a bezpečnost země. Ježíš Maria, proč nevíš? Vždyť máme radu obrany státu, máme ministerstvo války, máme ministerstvo vnitra, které se s bezpečností také zabývá. Není to něco tak kulišárna, aby při vypuknutí války to Fialova vláda hodila právě na tohoto jmenovaného radu a řekla, to mi ne, to on. No, je to teda samozřejmě to platné znění zákona číslo 2 z roku 1969 a je to o řízení ministerstev a jiných ústředních orgánů státní správy z České republiky ohledně právě té bezpečnostní koncepce. No a oni tam přidali nově paragraf, kde se teda zřizuje pracovní místo pro poradce pro národní bezpečnost, který je tajemníkem Bezpečnostní rady státu. Tu Bezpečnostní radu státu tady máme, ta samozřejmě informuje premiéra, členy vlády a tak dále o bezpečnostních rizicích. Samozřejmě v té Bezpečnostní radě státu jsou obsaženy další bezpečnostní složky, ať se jedná o tajné služby, rozvědky, kontrarozvědky a podobně. A ti je seznamují s bezpečnostní situací, tak jak je, a premiér, potažmo celá vláda, se na základě toho rozhodují. Oni tím, že by tedy zřídili toho poradce pro národní bezpečnost, já si to nedokážu představit, protože samozřejmě to by musel být člověk, který má prověrku minimálně na tajné, ale spíše si myslím na přísně tajné. Takových lidí, kteří mají prověrku tohoto stupně tady v České republice, mnoho není, jinak já to vidím. V případě, že by ji neměl, tak tady se řešila prověrka jednoho jaksi člověka z aparátu Miloše Zemana, že nemá bezpečnostní prověrku. Bylo to obrovský riziko, ale v tomto případě teda bych řekl, že by to nebylo obrovský riziko a to by byl grandiozní průšvih. Protože samozřejmě takový člověk bude mít poměrně velký pravomoci. A to, že tam může být jaksi zvolen z toho důvodu, aby se premiér zřekl své odpovědnosti, to je samozřejmě možné. To samozřejmě nejsem schopen vyloučit, ale z mého pohledu by ani nesměl být jmenován vládou, jo? Protože by se mohlo vytvořit jenom vhodné místo pro nějakého kamaráda a tak dále a tak dále. A v případě toho problému by se na něj ty problémy mohly svíst, odkopnout a bylo by to vyřízený, že jo. A já si osobně myslím, že pokud by tam byl nějaký ten poradce pro národní bezpečnost, tak by se na něj musela shodnout zejména poslanecká sněmovna.
ale 120, to znamená jaksi tou většinou, která je třeba, nebo kterou se jaksi změní, třeba změna ústavy. No, tak ústavní většinou, ano. Tak, to znamená, to je 120, jo. A jako ta kvalifikace tam je jasná, musí prokázat svou nestrannost, zájem o bezpečnost České republice, manažerské schopnosti, ale musí naplňovat všechno, co vlastně je včetně té prověrky, spolehlivost a tak dále. Nemůže to být v podstatě nějaký člověk jako z ulice, kamarád někoho, protože ten musí vědět, co zahrnuje ta bezpečnostní nebo ta bezpečnostní strategie státu a bezpečnostní politika státu, protože pokud tam bude někdo z ulice, no tak to může vytvořit jenom obrovský průšvih. Takže i tady z toho důvodu by to měl být člověk, který má opravdu obrovský morální kredit a který má hlavně ty kvalifikační předpoklady a nemůže to být nějaký prostě kamarád někoho. To ať se na mě nikdo nezlobí, ale to je úplný vrchol, co oni tam, jo, předvedli. Já totiž nechápu vůbec smysl, proč to chtějí udělat. A jiný důvod, než svalování viny z premiéra na někoho jiného, na nějakého obětního beránka, tak jiný důvod v tom nevidím. Tam ještě bych doplnil jednu věc, a to je dost důležitá, jo. Ty požadavky, které by měl ještě splňovat, tak musí tam být i vymezená jakoby pravomoc, a to teda vůči členům Bezpečnostní rady státu, což jsou mimo jiný i teda ty tajné služby. Samozřejmě i ve vztahu k řízeným ministerstvům, ať už je to ministerstvo vnitra nebo obrany, ale hlavně třeba k státním hmotným rezervám, že jo, který taky rozhodují o tom, co se, nebo takhle vláda je pověří, co mají nakoupit, že jo, do těch zásob. Nebo asociace obranného a bezpečnostního průmyslu. Jo. A tady s těma lidma on by měl, teda pokud by to místo zřídili, tak by měl s nima mít jaksi nadstandardní vztahy a měl by s nima neustále komunikovat, aby měl veškerý ty informace. Tak to není jenom tak, že se tam nějaká banda amatérů na něčem dohodne, dají tam nějakýho kamaráda a pak to na něj hodí. Jo. To není prostě bezpečnost státu, není žádná legrace. Takže opravdu tady ta funkce, kterou tam zřizujou, tak ve mně budí víc jaksi negativních záležitostí, než to, že by to někomu mělo pomoct nějakým způsobem, anebo bezpečnosti České republiky. To v tom nevidím. Radku, jak daleko je projednávaná novela zákona, která by umožnila bez souhlasu sněmovny umístit na 60 dní cizí vojska na našem území a zároveň vysílat naše vojska na cizí území, třeba do boje. Už to vláda to schválila. Prošlo to sněmovnou? No, to je právě ten ústavní změna toho ústavního zákona, což si myslím, že je momentálně přerušen, ten zákon, to projednávání, a tam se dá říct jedna věc. Tam opozice právě má celkem dobrou šanci, že se jí to podaří zablokovat, protože tam je potřeba právě těch 120 poslanců. To znamená, museli by minimálně 12 poslanců z ANA nebo no od nás určitě ne, jako my bychom jim 100% hlas k tomu nedali, k té změně, takže by museli v podstatě zehnat dalších 12 poslanců, který by jim to pomohli prohlasovat. Tam se jedná zejména o to, že právě bez souhlasu parlamentu, a my jsme schopni jako SPD se sejít ze dne na den, když prostě písknou schůzi, tak my tady jsme druhý den, nebo možná ještě ten den, a jsme schopní se sejít a jsme schopní v případě, že to bude smysluplný a bude to skutečně ohrožovat bezpečnost České republiky, tak jsme schopní vládě na to dát mandát. Ale že bychom jim dávali bianko šek a oni by mohli za prvý na 60 dní naše vojáky posílat kamkoliv mimo území České republiky, dokonce i mimo státy NATO. Ano. To je první věc. Za další pobyt cizích vojsk a transfer cizích vojsk zase přes území České republiky. Zase další bianko šek Fialově vládě. Jo. Pro mě to je obrovsky nebezpečná záležitost. A my jsme tady u toho zákona dávali návrh na zamítnutí. Načítal to Radek Vích, ten neprošel, to znamená v tom prvním čtení se to přerušilo. A samozřejmě oni si teda prohlasovali, že to jako
se zatím přeruší a bude se to projednávat později pravděpodobně, až získají podporu někde jinde než u nás, u nějaký další opoziční strany, ale z mýho pohledu je to tak nebezpečná záležitost, že to je opravdu potřeba blokovat všema dostupnýma silama. Takže já doufám, že ANO není částečně v koalici jako s ODS-kou a s těma dalšíma stranama, protože já si to ani snad nedokážu představit, že by někdo tady takovýmhle způsobem zradil Českou republiku a dovolil vysílání vojáků v podstatě do ne našich konfliktů. Jo. To opravdu pro mě to je nepřijatelné. Já jsem tady měl jednoho vojenského odborníka, který se obává toho, že oni tu ústavní většinu získají a že má nějaké informace i o tom, že by to podpořili i někteří poslanci SPD. Já jsem mu tehdy odporoval s tím, že já nevím o nikom, kdo by pro toto mohl zvednout ruku, protože tím pádem by okamžitě skončil v klubu SPD, ale protože vím, že probíhají tajná jednání mezi ANO a ODS a upozorňuji, že pokud by padla tato vláda a spojilo by se ANO s ODS-kou, který mají k sobě blízko, tak by také měli pohodlnou většinu ve sněmovně. Radku, nemyslíš si, že právě toto by mohlo být příčinou a trumfem v ruce Andreje Babiše na to, aby svrhnul tuto vládu jako podmínku, že proto budou ústavním zákonem hlasovat, aby se vyřadili z vlády, z koaliční vlády Piráti a STAN, KDU ČSL, zkrátka, že by tam zůstala ODS a ANO. Není to takhle rozehraná vysoká hra Andreje Babiše? Vycházím z toho, že zatím je počítáno ANO jako opoziční strana a SPD je skutečná opoziční strana. A Andrej Babiš teď začal tvrdě útočit právě na SPD. To mě jenom utvrzuje v tom, že oni mají tajná jednání o eventuální změně vládních stran, protože tady ta vláda vládne tak, že je to neudržitelné. Tak samozřejmě tato vláda je neudržitelná, ale oni jsou schopni s tou 108 si pohlídat v podstatě většinu těch procesů, včetně toho, že se ohýbá jednací řád poslanecké sněmovny. Co se týká toho útočení i ze strany Andreje Babiše a na hnutí SPD, tak samozřejmě mě napadlo několik eventualit. Tam může být zahraniční zadání, protože SPD je dlouhodobě trnem v oku takzvaným jaksi silám kolektivního západu, protože my tu politiku vnímáme jako pragmatickou a pro nás skutečně to je tak, že my máme na starosti to, aby v České republice byl skutečně český občan na prvním místě, ale to v podstatě nesplňuje žádná z těch pěti koaličních stran, protože to bych řekl, že je spíš strana nebo pěti koalice národní sebevraždy nebo národní vlastizrady. Jo. To snad ani není možný, co oni vymýšlejí. Ale musím říct, že co se týká případné podpory zákona, změny ústavního zákona, že by to někdo podpořil se SPD, tak to si může říkat, kdo chce, co chce, ale to rozhodně SPD nikdy neudělá. Protože my máme naprosto jediný pravidlo. To jediný pravidlo je, že občan České republiky a Česká republika musí být vždycky na prvním místě. Až pak někde, když něco zbyde a tak dále, můžeme samozřejmě pomáhat v nouzi a tady ty věci. Ale občan České republiky, protože ten tady platí daně, tak ten musí mít naprostou prioritu. To je první pravidlo. Druhé pravidlo, a to je naprosto jedinečný, to musí obsahovat, že v případě, že by někdy vládla SPD, což se může stát, a byť v nějaké koalici, tak za naší vlády se musí mít lépe i občané, kteří nás nikdy nevolili. To je prostě jednoduché pravidlo, které pokud prostě jakákoliv strana použije,
tak samozřejmě dopadne to jak v Maďarsku, kde tedy už několikáté volební období vládne Viktor Orbán. Těmito pravidly se řídí. A podívejte se, jak Maďarsko v podstatě proplouvá celou tou krizí, ať je to energetická krize nebo válka na Ukrajině, tak v podstatě Maďarsko si jede pořád svoji lajnu. Jak mladí, tak staří občané se mají v Maďarsku dobře a jako tam v podstatě ty negativní jevy, které máme v České republice, tak tam se opravdu projevují víceméně okrajově. Ale je to díky tomu, že premiér Orbán má na prvním místě zájmy Maďarska a maďarských občanů. V tom to všechno je. Poslední otázka, protože se nám krátí čas první hodiny vysílání. Radku, co říkáš na to, že všude v Evropě klesají ceny potravin, v České republice jako v jediném státu Evropské unie neustále potraviny zdražují. Já jsem nedávno, já už jsem to tady jednou říkal, ale zopakuju to, protože jsou zase třeba jiní posluchači. Já jsem nedávno v obchoďáku viděl chleba, kde bylo napsané, že je to ručně dělaný chléb a cena tam byla 90 korun, 89 korun. To za chleba dát 90 korun je něco příšerného. Jak ty vidíš příčiny toho, že jsme jediný stát v Evropské unii, kde dnes nejenom, že neklesají ceny základních potravin, ale naopak se zvedají? No tak u nás je to dáno několika vlivy, jsou tři základní. První základní jsou ceny elektrické energie, ty se do toho promítají, protože tam běží chlaďáky, světla a tak dále v těch marketech. Druhou záležitostí je, že máme jednu z nejvyšších DPH na potraviny, například v Polsku mají nulovou sazbu DPH na potraviny. U nás se to ještě teda zvedne, aby jsme byli víc euro. Ano. Za další to jsou obrovské marže obchodních řetězců, které se tady chovají naprosto nemravně. A jaksi pan Prouza, který má jaksi v gesci, aby se staral o to, aby ty řetězce, to je ta asociace obchodů a tak dále, tak on kope v podstatě za ty řetězce. Mm-hmm. Takže ty nemravné marže tam probíhají a markety říkají, že zemědělci jim jako navyšují cenu. No dobře, no tak zemědělci jim navýší cenu v rámci toho, kolik stojí pohonné hmoty, že musí zasít a musí do toho promítnout i ty energie, ale tam já nevím, na bramboře se to promítne třeba na korunu nebo na korunu 50 na kilo, jo. Ale oni to tady prodávají za pětinásobek. Prostě tam jsou naprosto nemravné marže. A pokud tady to se neumravní, nebude na to nějaký normální DPH na ty potraviny, jako v okolních státech, tak tady za to budeme trpět. A já jsem teďka tak nějak zachytil na sociálních sítích, vzhledem k tomu, že jsme ten obličej viděli v podstatě poslední dva roky pořád, s tím, že poslední měsíc asi úplně intenzivně, tak jak je vidět, tak nový prezident, který sice ještě nebyl jmenován, ale asi volební kampaň stála hodně peněz, tak jezdí nakupovat taky do Polska, aby si koupil laciný potraviny, ale jako prezident by se především měl starat o to, aby občané v České republice netrpěli takovou drahotou. Takže já si myslím, že je opravdu potřeba systémové řešení a ta vláda s tím musí začít okamžitě něco dělat, ale ta její ochota s tím něco dělat se limitně blíží nule. Proto by ta vláda měla jít skutečně od válu, měla by trošičku zažít sebereflexi a měla by odstoupit, když není schopna pracovat pro lidi v tomto státě. Tak, vážení posluchači, první hodina povídání s poslancem SPD Radkem Kotenem uběhla jako voda. Vy můžete psát na pana Kotena dotazy buď SMS-kami nebo ve 8:45 i volat do vysílání na známý telefon studia Beta Svobodného rádia 731 720 756. Ale SMS-ky můžete psát dotazy a připomínky už teď, ale volat až po přestávce. Radku, my si dáme 15 minut přestávku, pustíme nějaký písničky a zůstaň připojený, no a ve 8:45 se budu zase těšit na slyšenou, ano? Máme po přestávce a já volám pana Radka Kotena. Radku, slyšíme se?
Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. Já jsem se chtěl ještě, než dáme prostor našim posluchačům, tak jsem se chtěl zeptat, jestli máš nějaké nové informace o tom výcviku těch Ukrajinců na Libavá. Na té Libavá. Já jsem na Facebooku, jsem mi tam zobrazil jeden příspěvek, bylo to tedy z malostranských korekcí, jak to vždycky dávala Nora Friedrichová, tentokrát tam byl tedy jiný hlasatel. A dá se říct, že ty malostranské korekce, to jsou vždycky nějaké vtipné záběry z natáčení nebo z nějakých pořadů, které produkuje Česká televize. Tady v tom případě tam byl dialog Jakuba Železného s paní ministryní obrany Janou Černochovou. Načež tedy paní Černochová ohledně teda toho výcviku těch ukrajinských vojáků, tak tam řekla v podstatě asi toto. Teď tady s panem Růžičkou jedeme do Libavé a budeme tam cvičit ukrajinské vojáky. Načež překvapený Jakub Železný se jí zeptal, jestli ona osobně nebo s kolegy z poslanecké sněmovny nebo ze senátu. Načež ona se opravila a řekla, my jako Česká republika. A on teda říkal, no já jsem se jenom pro jistotu ptal a ona říkala, vtip. Úplně s kamenou tváří, jako jo. Takže v tomto případě Jakub Železný nachytal, jako jak by chtěla cvičit ukrajinské vojáky na Libavé a ještě navíc teda tam k tomu dali dovětek, jakože kdyby ty ukrajinský vojáky cvičil někdo z parlamentu nebo ze senátu, takže by to teda dopadlo, to, že by se teda Rusko z toho úplně podělalo. Jo. Takže to byla taková vtipná vsuvka, kterou tedy výjimečně odvysílala Česká televize. Ale jinak žádné nové informace jste ve sněmovně nedostali o tom. Ne. Je to určitě v nějakém režimu, to znamená, je to spíše v utajovaném režimu a ten, kdo tam byl, tak to žádným způsobem neprezentuje. Takže ty informace se k nám nedostávají a to, co se objevuje na internetu a to, co tam říkají místní, no tak já to nemám jak ověřit, tak to nechci opravdu další říct. Tak mě by to zajímalo, protože je to docela podivné. Jestliže se tady u nás cvičí cizí armáda, cizí vojáci a je to v utajovaném režimu včetně nejvyššího zákonodárného ústavu nebo úřadu, tedy sněmovny, tak je to jakési podivné. Tak ti lidé, kteří tam chtěli jít z branného výboru se podívat, jak tam cvičí, tak tam pravděpodobně byli. Já ty informace bohužel nemám a dá se říct, že To, co se šířilo od obyvatel, kteří žijí v blízkosti toho výcvikového prostoru, tak to ve mně nějak nevzbuzovalo nadšení z toho výcviku. Ono taky SPD samozřejmě i vzhledem k historickým skutečnostem hlasovalo proti tomuto výcviku. Takže my jsme upřednostnili jaksi ta miliarda korun podle nás měla jít jaksi do sociálního systému anebo pro občany České republiky, aby se zlepšili jejich život, ale rozhodně ne do tohoto válečného výcviku. Tak a jdeme na dotazy vás, posluchačů. První SMSka. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kotene. Já si ještě pamatuji, když byl u koryta premiér Topolánek, jak v televizních novinách říkal, že vláda musí sáhnout na důchodový fond, aby vyrovnali státní dluh a že ty peníze tam určitě vrátí. Hned jsem tušila, že nám vezmou to poslední, co mohli rozkrást. Hezký večer, píše Silvie Sůstí. Tak naprostá pravda, rozkradli to. Co ty na to říkáš, Radku? Tak já si z té doby pamatuju přesně ty pořady, protože když se někde přesouvá v rámci kapitol státního rozpočtu 300 miliard a z jednoho účtu z důchodového se to převádí do státního rozpočtu, aby se to vyrovnalo, tak už tehdy mě, a to jsem nebyl v politice zdaleka, jo, tak už tehdy mě to připadalo jako obyčejnému člověku, co pracuje v podstatě na živnostenský list a má svoji firmu, tak mě to připadalo naprosto mimo mísu, protože kdo někdy v životě podnikal, tak věděl nebo ví, že vždycky máte jenom tolik peněz k dispozici,
kolik jich máte k dispozici, ať už na bankovním účtě nebo v hotovosti. A v případě, že z důchodového účtu vyberu peníze a dám je do státního rozpočtu, kde se to teda potom přesune do jiných kapitol státního rozpočtu, tak je jasné, že už se k těm penězům nikdo nikdy nedostane. A to bohužel se stalo tady v tom případě a ty peníze samozřejmě zmizely v rámci státního rozpočtu na nějaké jiné bohulibé věci, ale nejsem si zcela jist, jestli z toho ti občané vůbec cokoliv viděli. Takže špatná záležitost právě proto, je potřebné opravdu podpořit mladé rodiny, aby měly děti, aby skutečně to dopadlo, jak třeba Husákovi děti, tak aby jsme tady měli třeba Okamurovi děti, když to tak řeknu, protože teda pan předseda mě určitě jako to odpustí, to přirovnání, ale v Maďarsku si myslím, že budou za několik desítek let říkat Orbánovi děti. Ano, já jsem tak to přesvědčený. Skutečným způsobem podpořil ty mladé rodiny a myslím si, že tak by to mělo být a tak je to správně. Radku, další dotaz. SPD kdysi dávalo návrh na jednání sněmovny na zakotvení do ústavy, byl to ústavní zákon, české měny a právo na hotovost. Jsou tyto snahy ještě, anebo už se to vzdalo a neprojednávalo se ve sněmovně, jak se proslýchá, že by tato vláda chtěla v podstatě zdigitalizovat měnu a zrušit hotovost? Tak hotovost je, Vladimíre, svoboda. Ano, svoboda právě mít proto. V kapse prostě peníze a zaplatit s nimi, kde uznáš za vhodné. Jednak ta elektronizace všeho je samozřejmě i prosystémová, to znamená, že banky, potažmo stát, ví, kde co kupuješ. To bylo v podstatě i EET, ale bankovní domy ví, kde nakupuješ. Ještě mnoho lidí si třeba udělá nějakou slevovou kartu, aby měla lepší cenu u nějakého obchodního řetězce nebo u více řetězců. A v podstatě ty řetězce získají naprosto přesný obrázek o tom, co ten člověk nakupuje, kde to nakupuje a jaké má zvyky. Samozřejmě tomu můžou přizpůsobit marketing a další věci. Takže v případě, že někdo platí v hotovosti, nemá žádnou slevovou kartu, tak má tu svobodu, že si může nakoupit kdekoliv. A tyto nadnárodní korporace v podstatě nad ním nemají takovou moc, jako kdyby platil všude kartou. A samozřejmě na to následuje i další omezení v případě, že nebudeš nekonformní s režimem, tak ti v podstatě tu digitální normu zablokují, budeš mít nějaký úplně jiný sociální kredit jako extrémista. To je samozřejmě kvalifikační předpoklad podle ministerstva vnitra pro to, abys mohl být v SPD, tak musíš být napsán v té zprávě o extrémismu, to oni dělají. A to je přesně to nálepkování a bohužel v případě, že bychom přišli o tu možnost platit v hotovosti, tak v podstatě budeš otrokem toho systému a to my nechceme, takže my jsme podali už na začátku tohoto volebního období v roce 2021 na podzim, jsme podali asi 22 nebo 24 zákonů, kde samozřejmě prosazujeme ten náš program, včetně referenda, včetně dalších věcí. A co se týká tady té změny ústavy, tak to je další věc, kterou bychom chtěli prosadit, protože zakotvení české měny v ústavě, to si myslím, že je jednoznačně v souladu s programem SPD a zrovna tak ta hotovost, zakotvit tam tu hotovost. Takže to jsme neopustili, ale bohužel ty naše zákony, které jsme nahráli do systému, tak výjima jednoho, který ta pětikoalice zamázla hned v prvních 30 minutách projednávání, tak zatím žádný další zákon bohužel jsme neměli možnost projednat, protože tady se projednávají vládní návrhy a implementace EU, ale že by nějaký opoziční zákon byl zařazen na jednání pléna poslanecké sněmovny a dokonce přišel až tak daleko, že by byl v nějaký den projednáván, tak to skutečně je naprosto výjimečná situace a skončí to nakonec tím způsobem pětikoalici vlastním, to znamená zamáznout, arrogantně se vysmát postiženým lidem do ksichtu a tohleto my prostě projednávat nebudeme. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je posluchač Miloš.
Já bych se chtěl zeptat dnešního hosta, pana Kotena, na otázku, která jako úplně nesouvisí s tou bezpečností. 1. ledna 2023 dochází k povinnému zřizování datových schránek. Týká se to například mimo jiné i lidí, kteří mají živnostenské oprávnění, a to i v případě, že ho mají třeba přerušený, to podnikání. A co jsem tak zaregistroval, tak někteří, zejména starší lidé, jsou z toho dost nešťastní, protože znepřístupnit tu datovou schránku nemůžou, protože u datové schránky, která je ze zákona zřízená, tak to nelze. A pro ně vlastně jedinou možností je, jak vyřadit tu datovou schránku vůbec z používání, z činnosti ze svého života. To znamená v podstatě jediný nutnost ukončit podnikání. A chci se zeptat proto pana Kotena, který říkal, že prioritou SPD je občan České republiky na prvním místě, jak se on na toto dívá, na tento stav toho povinného vlastně přiřazení té datové schránky, a co na to říká vlastně jako SPD obecně, jako celé hnutí. To je všechno. Děkuju, budu poslouchat. Díky. Naschledanou. Já jenom, než Radek bude mluvit, tak jenom upozorním, že jsem se dočetl, že už 50 tisíc OSVČ, tedy živnostníků nebo osob samostatně výdělečně činných, kvůli té datové schránce svou činnost ukončili. No, děkuju za ten dotaz. Je to samozřejmě kontraproduktivní, protože pokud někdo nemá tu techniku a podniká, například dělá kominíka, běhá někde a tím teda se nechci žádný profese dotknout, ale v podstatě denně někde v terénu a pak nakonec ještě má přijít po celodenní práci domů a rejpat se prostě ve schránce datový jako povinně, no tak to mně připadá jako úplně nesmysl, protože všichni si myslí, že mají chytrý telefony nebo notebooky a platí si internet, ale to tak není prostě. Ti lidé, kteří pracují a pracují kolikrát i přes tu věkovou hranici do důchodu, protože odchodu do důchodu, protože samozřejmě nic jiného jim nezbývá, nebo jsou na tom natolik fyzicky dobře, že si prostě chtěli přivydělat, ale mají tlačítkový telefon jenom na to, aby se dovolali, a v podstatě je to obtěžuje, takže každý zákon, který se udělá takovýmto direktivním způsobem, a já věřím tomu, že pro některé lidi, kteří nyní třeba mají datovou schránku a jako přinese jim to něco, nebo si ji zřídili předčasně sami, aby nemuseli na úřady, aby mohli v podstatě odesílat, tak tím to třeba pomůže. Ale u nás každý mus, ať to byl komunismus a nějaký takový mus, tak v podstatě, když někdo něco musí a je to povinné, tak prostě pro některou skupinu lidí to komplikuje ten problém, a to, že někteří lidé k tomu úplně ruší živnosti, bohužel. A je právě naprosto na slunce jasné, že si vláda vytvořila další problém, protože ti lidé, kteří zruší živnost, tak i kdyby předtím to dělali nějakým způsobem oficiálně, tak se mohou přesunout třeba do té šedé ekonomiky, anebo to řemeslo nebudou dělat vůbec. Jo. A to právě na tom vidím jako velmi problematické, protože ty datové schránky měly být skutečně na bázi dobrovolnosti. My jsme o tom jednali v Poslanecké sněmovně, byla to dlouhá debata, ale tu vládní koalici se nám nepodařilo přesvědčit, aby to bylo ryze na dobrovolné bázi. Oni prostě chtějí digitalizovat úplně všechno a chtějí v podstatě mít ty lidi. Oni tomu říkají, jako když to pošlou do té datovky, tak v podstatě i když ten člověk se na to nepodívá, tak je to považovaný za doručený, ta zpráva. Já nevím, do 2 dnů nebo do 3 dnů, nevím teďka přesně. A to je přesně to, čeho oni chtěli dosáhnout. No a samozřejmě pokud se teďka, a jsou s tím poměrně nejasnosti, zmatky, protože třeba asistentka moje má zřízenou datovou schránku, kterou si zřizovala, aby mohla podávat komise do voleb. A teďka jí přišlo z ministerstva vnitra další datová schránka jako na její osobu, přitom to bylo na její osobu, takže bude mít 2 datové schránky. Jednu jako fyzická osoba, a která chtěla podávat v podstatě komise, aby mohla vyřizovat ty veřejné dokumenty, a druhý jako OSVČ,
kam jí budou chodit teda ty úřední dokumenty, které souvisí s její živností. A já to vnímám skutečně už tady to jako kontraproduktivní, protože pokud je to na jméno a potom ještě teda na IČO, tak bude mít dvě datové schránky. Já tomu nerozumím, protože to pořád je to jedna osoba. Jo. Ale pokud to ministerstvo vnitra takhle chce, tak hold to tak je. A doprovází to v podstatě hodně zmatků a nejasností, protože já třeba mám živnostenský list, který mám historicky, který mám okolo 30 let a dá se říct, že mně přijde taky datová schránka a taky budu muset mít a nepřipadá mi to normální, protože jako já ji momentálně na nic nevyužiju, ale budou mi tam chodit také ty schránky. Takže já si myslím, že tady to ministerstvo vnitra nedomyslelo a vláda tady ten návrh, který měla, tak v podstatě vzala v potaz pouze některé připomínky opozičních poslanců, ale bohužel se s tím nevypořádala potom v těch pozměňovacích návrzích, že ty pozměňovací návrhy opozice prostě propadly a nebyly schváleny koaliční jako, vládou. Jako obvykle. Jako obvykle, no. Tady další dotaz. Dobrý večer, jen taková připomínka. Když si vláda nezapomněla zvýšit platy, zdůvodňovala to tím, že musí. A tady nám to vypadlo. Chvilinku jsem neslyšel, už zase slyším. Tak čtu. Dobrý večer, jen taková připomínka. Když si vláda nezapomněla zvýšit platy, zdůvodňovali to tím, že musí, protože je to ze zákona. Valorizace důchodu je též ze zákona, ale chtějí to zrušit, že si nezrušili navýšení platů. A další upozorňují, že co komu patří, ať má, ale ve druhé třídě 17 900, takhle upozorňují, že co komu patří, ať má, ale lidem s minimálním platem ve druhé třídě 17 900 se nepřidala letos ani koruna a vše je tak drahé. Ať mi nikdo neříká, že si mají hledat jinou nebo další práci, aby měli víc. Na nás obyčejné lidi se kašle. Proč se nebojovalo o zvýšení i druhé třídy minimální mzdy? Jana z Olomouce. Já, abych se ti Radko přiznal, tak já o nějakých třídách při minimální mzdě nevím. Já to slyším teďka poprvé od paní Jany. Na tom totiž minimální mzda by se měla zvedat taky. To je vždycky vyjednávání odborů s vládou. A já tady v tom vidím i trochu chybu toho jaksi předáka odborářského středu, který kandidoval na prezidenta. Tady to si myslím, že ty jednání s vládou už měly dávno proběhnout, aby se tedy zvyšovala minimální mzda. Předpokládám, že zase to bude mezi zaměstnavateli a odbory a tak dále, bude se to vyjednávat, potom vláda nějakým způsobem to posvětí. Ale my jako SPD jsme navrhovali už loňský rok, aby se to ještě stihlo projednat před koncem roku, aby byly zamrazeny prostě platy ústavních činitelů a soudců. Jako obvykle prostě mrtvej brouk, už se to nestačí projednat, vláda to nezařadila, i když jsme se to snažili opakovaně zařadit na plénu poslanecké sněmovny, tak se proto v pětikoalici nezískala vůbec jediná duše, která by proto hlasovala. A máte naprostou pravdu, oni si asociálně zvednou o desítky tisíc platy, ale důchodcům jsou schopni retroaktivně zebrat nastavený systém. Zrovna dnes jsme o tom mluvili na plénu poslanecké sněmovny a zrovna dnes jsme tam přesně tento příklad, co se paní ptá, tak jsme tam říkali. Je to neuvěřitelná arogance vůči těm lidem, kteří mají desetinásobně nižší platy než oni. Musí s tím vyjít. A oni se jim opravdu vysmívají tímto způsobem. Pro mě to je naprosto nepřijatelná situace. Naprosto nepřijatelná situace a budeme zase body s tímto programem, to znamená změna nebo zamrazení platů ústavních činitelů, tak to znovu a znovu budeme předkládat, ať se jim nastaví zrcadlo pěti koalici. To je tak jediné, co můžete dělat, protože z vás je jenom 20, bohužel, rozhodli tak voliči. V roce 2021. Další SMS. Dobrý večer. Josef Holub, Domažlice. Zdravím vás.
Nevím, zda jste s některým ze svých hostů už hovořil o možném volebním podvodu, kdy při 99,99% sečtených hlasů pro Babiše bylo vidět určité číslo a v zápětí při 100% se toto číslo zmenšilo o asi 150, což znamená v globálu méně o přibližně 1,5 milionu hlasů pro Babiše. Děkuji, buďte zdraví. Tak co na to říkáš, Radku? No, já vůbec netuším, jaký volební systém nebo při tom sčítání, jaký volební algoritmus je použit na Českém statistickém úřadu. V případě, že by tam byl již léty osvědčený systém Domington ze Spojených států v nějaké evropské modifikaci, tak to, co se dělo ve Spojených státech před několika lety při prezidentských volbách, to bylo skutečně do nebe volající. A všichni statistici, kteří ty posuny viděli, tak jim to nebrala hlava. Opravdu netuším, jaký sčítací software je na Českém statistickém úřadu, to bych mohl jenom spekulovat, ale já jsem zadával v roce 2020 na podzim, aby v roce 2021 během toho jara, tak jsem zadával na Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost tehdy požadavek. Sešel jsem se s tehdejším ředitelem, nynějším tedy ředitelem, nebo náčelníkem generálního štábu, tehdy to byl ředitel Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost s panem Řehkou. A ten mi tehdy tedy přislíbil a dokonce i na jednání výboru potom dával nějaké výstupy o tom, o nějaké proběhlé kontrole s tím, že zadání bylo prověřit sčítací software na Českém statistickém úřadu, zda sčítá dobře. Pak tam bylo další pověření k tomu, aby bylo zajištěno dostatek náhradních zdrojů a serverů, které měly být takzvaně redundantní, to znamená v případě, že by některý z těch serverů skolaboval, tak aby ho nahradili a zastoupili ty ostatní servery, včetně zálohování a včetně zálohování napájení. To bylo přislíbeno a dokonce i ta opatření byla poté prezentována na výboru pro bezpečnost na některém z jeho posledních zasedání ještě před parlamentními prázdninami. Jak to je ošetřeno nyní, to netuším. Zachytil jsem také ty zprávy o tom posunu těch hlasů, to jsem zachytil jaksi na Facebooku a ještě co jsem zachytil a to mě poměrně překvapilo, že firma se sídlem v daňovém ráji sčítá hlasy a ověřuje hlasy kandidátů na prezidenta České republiky a vyhodnocuje, jestli jsou pravé či nikoliv. To mě tedy překvapilo o poznání více, protože byl jaksi z hlediska statistického vyřazen tehdy pan Janeček jako kandidát a neuspěl ani s několikerou žalobou na to vyřazení z té možnosti ucházet se o prezidentský úřad. A pro mě to je naprosto bizarní, protože ministerstvo vnitra, které by mělo jaksi přistupovat ke všemu transparentně, tak má smlouvu s firmou, která má sídlo v daňovém ráji. No, to je možné snad jen s dozimetrem. S ničím jiným to není možné. Takže dozimetr stán. Ano, já bych jenom dodal, že ta firma Hewitt Packard, která má sídlo na těch Kajmanských ostrovech, nepočítala hlasy při prezidentské volbě, ale zkoumala, zda jsou podpisy těch kandidátů žádajících o přezkum, kandidátů na prezidenta, zda jsou pravé. A největší, řekl bych pro mě, Radku, česky a přitom slušně. Největším problémem jsem viděl v tom, že u řad ze sluníčkářských kandidátů byly procenta v řádu jednotek nebo desetin těch vadných hlasů, ale u těch nesluníčkářských kandidátů, tedy nezávislých, tam byly ty počty, ty nesrovnalosti v řádech až 30%. Jo, tak to je, jako kdyby všichni, kdo podali podpis panu Pavlovi, tak ten tam měl snad 0,8
ten koeficient neplatnosti. Paní Nerudová to též, ale právě pan Janeček, ten tam měl snad 38% neplatných hlasů a byli tam další u dalších těch. Tady já jsem viděl tu podivnost a řekl bych svinstvo, protože ano. To je statisticky a logicky nesmysl. Ano, přesně z toho statistického hlediska mi to připadalo úplně přesně stejně, jak jsi to pojmenoval, naprosto přesně stejně. A je s podivem, ale ono to takhle proběhlo i v těch Spojených státech potom při přezkumu voleb. V podstatě ti soudci se s tím odmítli zabývat vůbec. Jo? Tam bylo několik žalob, bývalý starosta města New York, tak Giuliani zastupoval tehdy Donalda Trumpa a v podstatě tam proběhlo něco podobného, kdy demokratická strana si tam v podstatě dělala, co chtěla a jako nikdo se tím nehodlal zabývat. Jo? A já to vidím nyní i s jednacím řádem v poslanecké sněmovně, jakým způsobem je ohýbán a když to navrhne to procedurální hlasování koaliční, tak se to hlasuje, když opoziční, tak se to nehlasuje, protože to ještě nebyl schválen program, takže já v tom vidím skutečně obrovský problém. A to už je skutečně, aby se tím pomalinku začínal zabývat ústavní soud, jenže v případě, že ústavní soudce bude jmenovat nový prezident, tak jsem skutečně velmi zvědav na jeho výběr. Nerad bych dopředu predikoval ty výsledky, ale uvidíme, snad tedy to jmenování těch ústavních soudců proběhne přesně, jak má. A budou tam zvoleni lidé, kteří skutečně budou obhajovat právo a ne ničí zájmy. Tak já když vidím, jak teďka ohýbal si i ústavní právo předseda ústavního soudu Rychetský, mám na mysli v 21. roce, jak v běžící kampani změnil podmínky ve prospěch pětikolky, tak u nového pana prezidenta nemám vůbec pochybnosti o tom, jaké lidi tam bude jmenovat. Vůbec o tom nemám žádné pochybnosti. Já bych ještě doplnil, že pan Rychetský byl tvůrce té ústavy, takže on vlastně popřel sám sebe. Ano, ano, ano. Ano, a takzvaně historicky se znemožnil. Jak říkal Rudolf II. V tom krásném filmu Císařův pekař, jo? Ano, na to přesně narážím. Tak další SMS. Dobrý večer, pánové. Prosím, ráda bych se zeptala pana Kotena na možnou přítomnost amerických vojáků na našem území, o čemž jsem slyšela. Zajímá mne, zda o tom něco ví a je-li to už hotová věc. Jinak vám oběma děkuji za spoustu informací a přeji příjemný večer, píše Hanka z Prahy 11. Tak v současné době, vzhledem k tomu, že jsme jaksi jedním členským státem NATO, tak to jste si určitě všimli, že tady jezdili konvoje americké přes Českou republiku a takovýto krátkodobý pobyt, to je samozřejmě dáno smlouvami členského státu na to. Ale to, co by chtěla vláda, tak to je něco úplně jiného a tam tedy by to bylo limitováno 60 dny bez schválení parlamentu Poslanecké sněmovny České republiky. A to už je vážný problém. Už je skutečně vážný problém. A očividně vláda tady toho chce dosáhnout. Tam se hovoří v těch některých zákonech i o dalších věcech, v těch navazujících. Jednak tedy o zkrácení doby k mobilizaci těch občanů, kdy tedy tam se bude zkracovat doba z 30 dní na 3 dny. To je hodně velká změna. A mimo jiné se tam tedy hovoří o těch přepravních cestách jednak po železnici a co jsou už momentálně dostupné informace, tak samozřejmě České dráhy dostaly nějaké zadání a podle mě spousta věcí je v běhu, aniž by ten zákon ještě platil a už se tady přemýšlí teda i o té výběrové mobilizaci, jak bylo řečeno panem náčelníkem generálního štábu. A ta výběrová mobilizace, já můžu možná nepatrně osvětlit, jak já chápu tu výběrovou mobilizaci, jo. Oni vysoce pravděpodobně, teďka jsou činěny dotazy z generálního štábu nebo z ministerstva obrany na jednotlivé soukromé firmy nebo i na státní firmy, kde pracují určití zaměstnanci a v případě, že tam jsou řidiči kamionové přepravy, no tak ty samozřejmě
budou při té výběrové mobilizaci použiti jako řidiči vojenské techniky, protože jako někdo může mít řidičák skupiny C, ale třeba to od autoškoly vojenský jako v životě neřídil. Jo. Takže tímto způsobem se budou ubírat a zrovna tak svářeči, já nevím, obravěči kovů a tak dále, tak ti mohou být nasazeni v případě nějaké mobilizace zase do nějakých vojenských opravárenských závodů. Takže ta výběrová mobilizace skutečně může mít i tady ten rozměr, který tady říkám, a ty jednotlivé profese opravdu můžou být takto vybrány, tak, aby mohla fungovat válečná výroba a další věci a eventuálně ta přeprava. Takže ono ten pobyt cizích vojsk na území České republiky není vůbec jako co stát. My jsme tady, a Vladimíre, ty to víš, my jsme tady zažili v 68. jako já sice jako dítě, ale zažili jsme tady prostě do roku, já nevím, 92. ten pobyt těch cizích vojsk. Takže pro mě to už evokuje samo o sobě. Už jenom to, že tady prostě bude někdo, koho nemáme pod kontrolou, a právě ministryně obrany Černochová říkala, že dohoda se Spojenými státy je na spadnutí a už je doladěná. Takže mně se to opravdu, opravdu nelíbí, aby tady byl kdokoliv, ať z východu nebo ze západu. No, třeba ve vedlejší sousední Slovensko tu smlouvu s těmi Spojenými státy už má podepsanou. A Radku, ono to souvisí totiž tady ta bilaterální smlouva s dalším aspektem, a to je takzvaná Kyjevská dohoda, kde se státy bývalé Varšavské smlouvy sešli v Kyjevě a domluvili se se Zelenským na eventuální pomoci mimo rámec NATO. To znamená, že ti naši vojáci, nebo záložáci, nebo branci, nebo jak bych to nazval, protože oni budou povoláváni i lidi, kteří neprošli vojenskou základní službou, protože už ji tady dlouho nemáme, tak podle branného zákona jsou povinni se dostavit. A nebude to, kdyby je tam vyslali jakkoliv, s jakýmkoliv úkolem, tak to nebude považováno za jednotky NATO, kvůli tomu, aby Rusko nedělalo odvetné údery, ale jako spřátelené země podepsavší Kyjevskou dohodu. A o to je to horší. A poslední připomínka, kdo sleduje, nebo kdo má rád historii, tak před druhou světovou válkou jsme tady měli také 14-denní mobilizační příkazy, ale před tím, když se stala první mobilizace, která se potom zrušila, pak byla druhá Benešem svolaná, tak se to změnilo snad na 2 dny dokonce. A já právě, když jsem se tohleto dozvěděl, že se to ze 30 dnů zkracuje na 3 dny, tak jsem si říkal, tak to už se ta mobilizace docela vážně připravuje. Takhle mi to připadalo. Z historického hlediska, ekvivalent. No, bohužel, jak je vidět, tak spousta voličů se z té historie jaksi nepoučila. Nevidí ještě za roh, takže takhle to potom probíhá, a já si myslím, že za to snad ani nemohou, protože ta masírka těch sdělovacích prostředků, já jsem to tady mnohdy ve sněmovně přirovnával k té mašinerii, Goebbelsovské propagandě a podobně, ale mnoho lidí tomu nevěří, když to někomu takhle řekneš, tak dokud si to nezažije na vlastní kůži, tak tomu nebude věřit. Historické skutečnosti ho nezajímají a prostě si to musí prožít. Ale to tak je, a bohužel my můžeme říkat, můžeme odvírat oči, ale skutečně ti lidé musí pochopit sami. To je skutečně na nich. A naším úkolem je se snažit ze všech sil, aby se tomu podařilo zabránit takovýmto věcem. Máme tady další SMSku. Dobrý večer, pánové. Poslední projev Řehky, za mě kolaboranta, mi nahání husí kůži a strach. Prý se máme připravit na to, že máme být legitimním cílem raket dlouhého doletu. To už se zbláznil úplně. Chápe vůbec... Ježiš, teď se to ztratilo. Chápe vůbec někdo ten průser?
Bože, to bude válka. A pak Fiala zamaskuje svoji destruktivní politiku tím, že to tu lehne popelem. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb Podhrad. Já se obávám, že, a teď to hodně se všeobecním, ale obávám se, že to je právě zadání kolektivního západu, protože nějaký nový Marshallův plán, jako tady o lidi tomu kolektivnímu západu, jde až na posledním místě. A tady na prvním místě je biznis. A samozřejmě jakákoliv válka je potom pro ty, řekl bych, pro ty firmy, které nejsou alokovány v Evropě, abych to tak nějak jako úplně nekonkretizoval, tak ten Marshallův plán, jako už je vyzkoušen, funguje, v podstatě zvedne ekonomiku, je to daleko, je to za mořem, takže tam jako to zas tak úplně nehrozí. A v podstatě přesně to navazuje to, co jsem říkal, že jako ty plány se nemění, ty zůstávají pořád stejné. To znamená, pokud to fungovalo před těmi 70 nebo 80 lety a předtím a ještě dále předtím v historii, no tak ono to bude fungovat zase. A je pravda, že ten ekonomický růst po každé válce byl enormní. Jo? To si tady musíme říct. Tak oni se v podstatě pravděpodobně spoléhají na to. A o ty lidi nejde. Jo? O ty lidi jim skutečně nejde. Tady jde pouze o zisky všech možných korporací, ano, které na té válce opět vydělají. Ačkoliv nám to může připadat bizarní, neetické, tak to je v podstatě to, oč tady, řekl bych, jde, a bude to skutečně, a řekl bych teda jenom do posledního Ukrajince, ale může se také stát, že ve chvíli, kdy budeme vtaženi do toho konfliktu, tak to může být i do posledního Čecha, do posledního Poláka, v podstatě do posledního kohokoliv. Do posledního Slovana. Já bych se tomu chtěl vyhnout. Je potřeba opravdu zahájit mírová jednání, ale to by kolektivní západ na to musel slyšet. Další dotaz. Dobrý večer. Připadá mi, že tato banda je pověřena západem nás úplně zlikvidovat. Vysát, ožebračit, děsit a zavlesi nás do cizí války, aby se Slované navzájem vymlátili. A to jsem dnes četla v časopise Metro, že lidi jsou takoví pitomci, že potom tanků vybrali miliony na raketomet. Šťastní Maďaři, fakt jim závidím vlastence Orbána. Co říkáte chystané demonstraci? Zdravím vás a přeju hodně sil v boji se zločineckou hydrou, píše Blanka T. z Brna. Tak to je samozřejmě všechno pravda. Snaží se nás zatáhnout do konfliktu Viktor Orbán. Má jasně stanoveny priority prostě své vlády a všechno dělá pro to, aby Maďarsko nebylo zataženo do války, ale hlavně, aby ho to ekonomicky nezlikvidovalo. Takže na bázi ekonomických vazeb Maďarsko bude fungovat dál a Maďarsko, tomu říkám jako ministr zahraničních věcí, on skutečně jezdí nejenom po Evropě, ale po celém světě a jedná, Patrik Siatro, a dá se říct, že to pověření od Viktora Orbána a ten mandát, který dostali od voličů přes 50%, tak tomu odpovídá, a proto ta zahraniční politika Maďarska dává hlavu a patu, dokonce i tady v České republice, protože podle mých informací přišlo do Maďarska zhruba asi 35 tisíc uprchlíků z Ukrajiny, o které se teda Maďarsko postaralo, ale skutečně jich tam nemají 478 tisíc a plus samozřejmě my si musíme říct, že tady je nějakých 200 tisíc pracovníků z Ukrajiny, kteří tady byli ještě před konfliktem, takže pokud si to spočítáme, celkem vyplynulo z nějaké statistiky, že tady máme komplet všech cizinců pobývajících na území České republiky asi 1 100 000, což už je tedy 10% celkové populace v České republice, to si tady musíme říct. A Maďarsko nedělá nic jiného, než si chrání svoje zájmy a zájmy občanů žijících v Maďarsku. Myslím si, že to dělá excelentně a měli bychom se skutečně od Maďarů poučit. Ale tady u té vlády to nepřipadá v úvahu, to až v nějaké další vládě, kde tedy o tom bude moci rozhodovat, doufejme,
i SPD a bude moc nadále spolupracovat s maďarskou stranou, tak my ty všechny věci z Maďarska bedlivě sledujeme, i tu politiku Viktora Orbána, i zahraniční politiku, a myslím si, že tam máme opravdu velký prostor, aby se Česká republika začala chovat konkrétně tímto způsobem. Ono tady, co se týče těch Ukrajinců, tak jsem dostal informaci ještě, a to je velice závažné, Radku. Možná, že by si to mohl ověřit. Ti Ukrajinci, kteří sem utíkají především z té západní Ukrajiny, kde vůbec se neválčí, tak ve velké většině jsou to všelijací mafiáni a všelijací kmotři, kteří mají peníze na to, aby se vyplatili zbrané povinnosti, protože tam to stojí od 5 do 50 tisíc dolarů, aby ho zapomněli odvést a stíhat, pokud by nenastoupil. Ale oni sem přijedou, někteří tady jezdí v drahých autech s ukrajinskou značkou, ale to důležité je, že oni sem přijeli, nakoupili si tady v bazarech ty nejdražší auta, přihlásili je tady, ale už na českých značkách. Takže ne všichni Ukrajinci tady jezdí s tou ukáčkovou značkou. Velké množství právě kvůli tomu, aby byli neviditelní, si kupuje ty auta tady a dává je na české značky. Nechápu, jak je možné, že cizí státní příslušník si může zaregistrovat auto s českou značkou. No, já si bláhové si myslet, že z nejskorumpovanější země sem přijdou lidé, kteří tedy byli zvyklí ve své zemi na korupci a budou se tady chovat diametrálně odlišně, nebo budou hodní. My jsme si to tady zažili po odchodu vojsk Varšavské smlouvy nebo těch vojáků, kteří tedy odešli tehdy zpátky do Ruska v roce 92. A pak ty policisté, kteří tady vyšetřovali ten raketýring výpalný a tak dále, samozřejmě obchod s nelegálníma zbraněma a tak dále, tak to tady v podstatě ty policisté u nás řešili téměř 15 let. Když se to tedy konečně podařilo, tak tady máme další krizi. Mezitím tedy proběhla ještě válka v Jugoslávii, humanitární bombardování, a samozřejmě se tady pohybovala velmi početná skupina takzvaných kosovských Albánců, kteří tedy měli na starosti tady v té kriminalitě drogy, bordely a tak dále a tak dále. Takže to tady policisté taky řešili, bych řekl, poměrně dlouhou dobu, než se to podařilo tu situaci bezpečnostní stabilizovat. A já si myslím, že to je takový evergreen, který se v podstatě s každým takovým konfliktem tady může zopakovat, a ty následky tady pro bezpečnost České republice budou samozřejmě poměrně zásadní. Co se týká těch vozů, no tak ono i ty vozy, které jsou koupeny tady v českých bazarech, tak se poměrně ve velkém, já třeba u domu, kde bydlím tady v Praze, tak tam jsou dvě odtahovky s ukrajinskou značkou a ty auta, které jsou koupeny tady v České republice v bazarech, tak jsou vyváženy na Ukrajinu. Takže samozřejmě to je takový ten klasický biznis, že tady se koupí auto, odveze se na Ukrajinu, chápu, že auta tam taky odcházejí. Takže to je další typ činnosti, který se tady bude opakovat. Ale já bych ještě tady zmínil jednu věc, to je povinné ručení, protože povinné ručení u těch vozů, které tady jezdily s ukrajinskou poznávací značkou, tak tady nebylo u nás placeno, ty škody potom platila kancelář pojistitelů. A světe div se, v letošním roce se bude zvyšovat zase u spousty pojišťoven, které to tedy zdůvodňují něčím jiným, jako růstem nákladů a podobně. Tak tady bude navýšení toho povinného ručení a poměrně dost podstatné. Jo. Co tím chci říct? No, to je asi každému jasné, protože pokud to platí kancelář pojistitelů, tak někde na to bude muset vybrat prostředky, že jo? Protože ty škody v případě, že tam nebylo povinné ručení. Ono bohužel ty vozidla, protože na Ukrajině není povinná technická prohlídka vozidla k provozu, tak ty vozidla u nás v podstatě mohou jezdit i mimo
jaksi vhodný technický stav, protože u nich ta technická není potřeba. A tím, že tady jezdí vozidlo, které je registrováno v jiném státě, no tak samozřejmě tu technickou kontrolu tedy nemusí mít. Já jsem se na to ptal, řešili jsme to i na výboru pro bezpečnost, jakým způsobem se to tady bude řešit, protože mně to připadalo také jako ohrožení bezpečnosti silničního provozu. A ještě dost podstatným jakoby zásahem je, že na Ukrajině se řidičáky v mnoho případech nedělají, ale kupují. Jo. Takže to je další ohrožení bezpečnosti, tedy v tomto případě silničního provozu. Takže to jsou všechny ty aspekty, které se u nás promítají do té bezpečnosti, zejména tím počtem těch lidí, kteří zde tedy pobývají v takzvaném režimu strpění. A všechny tyto negativní jevy se mohou projevit dříve nebo později. A oni se asi projeví. Tak vážný náš pořad s Radkem Kotenem skončil, máme po 9. hodině. Radku, děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Bylo to zase zajímavé, informace si přinesl. Já ti přeju dobré nervy na tu práci ve sněmovně, protože já, když vidím některé na tom internetu, některé ty osoby, nebudu říkat jinak, osoby fungující ve sněmovně, tak si říkám, že bych na ně asi nervy neměl, protože to je něco neskutečného. Takže ještě jednou díky, no a měj se moc hezky a zatím nashledanou. Já moc děkuji, Vladimíre, za možnost vystoupit na Svobodném rádiu a ještě jsem zapomněl odpovědět na jednu otázku, ale to bude jenom bleskový. Demonstrujte, choďte na demonstrace, taky určitě budeme mít demonstraci a je potřeba tady té vládě dát skutečně hlasitě vědět, co si o ní myslíme. Takže ještě jednou se loučím, Vladimíre, děkuji za super pořad, že jsi mě umožnil vystoupit a mějte se krásně, dobrou noc. Dobrou noc a já jenom dodávám, že ta první nejbližší demonstrace je 11.3. ve 14 hodin na Václavském náměstí. Pořádá jí hnutí PRO. Tak to je ode mne všechno. Já se loučím s Radkem Kotenem a s vámi se loučím také. No a zítra bude od 19 hodin, hosty budou dva a budou to po delší době zase páni biskupové Metoděj a Timotej, kdy se budeme bavit o duchovnějších otázkách, ale té politice se nevyhneme, protože ono všechno souvisí se vším, jak říkal Platon. Takže ode mne to je všechno. Přeju vám hezký zbytek večera a zítra se budu těšit opět naslyšenou.